Tak, vzhledem k tomu, že to je vůbec první ligové vítězství v Gambrinus lize pro mě, pro naše mužstvo po nějaký delší sérii, kterou jsme měli, tak samozřejmě se mi to utkání hodnotí dobře, protože 3 body v době Velikonoc zůstaly, vykoledovali jsme si krásnou pomlásku v podobě 3 bodů. Jsem rád, že jsme dali i víc než 1 gól, i když samozřejmě ten první byl především zapříčiněn soupeřem, ale já jsem ho i tak připsal Standovi Vlčkovi, protože si myslím, že za celý ten dnešní výkon si ho zaslouží. Jsem rád, že i vlastně s takovýmhle kádrem, který doznal ztráty v podobě zranění, respektive karetních trestů, tak jsme ukázali sílu, vnitřní sílu, že takové utkání dokážeme zvládnout. Co se týče samotné hry, tak myslím si, že jsme v celém zápase měli územní převahu. I takový určitý tlak. Soupeř nám hrozil především z rychlých kontrů. Má na to typy hráčů jako Sivrič, Milosavljev. Především Sivrič nám dělal problémy a konec konců v prvním poločase si vytvořil 2 velké šance. Stálo při nás štěstí, které v předchozích utkáních jsme tolik neměli. I při střele z trestního kopu od Slodového. Ale celkově chci říct, že jsme za tím vítězstvím šli, bylo to cítit, bylo to vidět a i když ta hra nám v prvním poločase tolik nešla, tak v druhém poločase už to bylo hodně dle mých představ a kombinační hrou jsme se dostávali do těch nebezpečnějších šancí protiútoků a povedlo se v podstatě 2 dotáhnout do vítězního konce. Stando, jak jsi užil děkovačku po hodně, hodně dlouhé době vítěznou? Tak určitě vždycky po tom vítězném zápase to je samozřejmě radostnější a příjemnější, takže děkovačka skvělá, užil jsem si to moc, samozřejmě i děkuju divákům, že který dneska přišli na vlastně Velikonoce a ve 8:45, tak přišli 4000, takže určitě jim dík. Stando, v základní sestavě v podstatě byl si vyhodnocen jako muž zápasu, ještě jsi to okořenil v uvozovkách gólem, to určitě takový start potěší. Tak samozřejmě jsem strašně rád, že jsem nastoupil v základní sestavě po dlouhé době a doufám, že jsem trenéra nesklamal, hlavně, že se vyhrálo, to je samozřejmě pro mužstvo to nejdůležitější a jsem rád, že jsem u toho mohl být na hřišti. V těch předchozích zápasech kolikrát i hráči říkali, že občas tomu chybělo takové to potřebné štěstí. Myslíš si, že nyní jste to potřebné štěstí měli, zejména třeba u toho tvého prvního gólu? Tak určitě, tam jsme měli štěstí, protože ten gól byl vlastně obránce si ho tam srazil, ale na druhou stranu opět v prvním poločase jsme měli 3-4 vyložené šance, které prostě jsme neproměnili a snad tady tím gólem jsme to zlomili a já věřím, že ta smůla, která nás provázela, že nás opustila a že teď už těch gólů bude padat víc. Daniel, ligová premiéra, jak jsi si ji užil? No tak minutu na hřišti, samozřejmě jsem za to moc rád, že mi trenér pouskal tu příležitost, že tady můžu trénovat vlastně s klukama, to mi dává obrovské zkušenosti. No, dneska se vyhrálo, takže super, no. Uvědomuji si to, že vlastně si u takového historického unikátu, že jsi 4. generace jednoho slavného fotbalového rodu, což i dle našeho archiváře a historika pana Karla Zuzky je naprosto světové unikum, že jsi vlastně 4. generace rodu Veselých, která nastoupila k ligovému zápasu. No, tak samozřejmě, tak já to takhle jako moc nevnímám, ale určitě jako pro ten fotbal a určitě i pro Slávy je tohle vlastně skvělý. No. Myslíš si, že dědeček by měl právě radost, velký slavistický fotbalista? No, já si myslím, že to snad viděl. Dneska jsem teda nastoupil, no a určitě by z toho měl velkou radost. No.